střech kilogramů. V této skupině budou startovat i korostenci do 59 kg a do 66 kg. Takže čas běží pro Kristýnu Nehybovou s tělovým pohnem je proti Lančro 80 kg na čínce. Ty nákolení ti takhle můžou být. V podstatě, jo. Ale tam. Ne. Má to jak ponožky, no. Šep. Ležit. Ty nákolení tam dej nebo sude. Pokus. Pokus platný. Můžou. Ty nákolení. Nemusel mít, no, tak to má dole, jo? Nemusel by, jo?